vstupuje mezi lid obecní. Než půjdete do besídky, tak vám chci jenom trošku prozradit, co se bude odhrávat tady nahoře. Kdyby vás to tam dole už, nebo nahoře, podle toho, jak, v jaké besídce budete, už nebavilo, tak klidně přijďte sem, protože tady bude mnohem větší legrace, než bude v besídce. Jo. No, hele, podívejte se prosím tamhle na ten obrázek. A jenom mi říkejte, co tam vidíte. Nápis. Rostlinu. Lupu. Ruku. Ještě něco? Stromy zatím. Zatím jsou stromy, tyjo, to jsem se ani nevšiml. Hodiny, co tam ještě? Hlína. Hlína, ano, ještě něco? Jo, tak to jenom, abyste věděli, úvaha, jo, že ta rostlina možná je v mraveništi. Jo. Tak, ještě něco? Poznal by někdo, co to je za rostlinu? Já teda ne, já to jsem se jenom ptal, kdyby náhodou někdo věděl. Není tady někdo, kdo by věděl, co to je? Prosím? Julko, někdo tě nabonzoval, že prý jsi zahradnice. Tak co by to mohlo být za rostlinu? Ale neboj se, my to nevíme, takže když řekneš, že je to kaktus, tak my to klidně jako přijmeme jako fakt, jo? No tak přátelé, je to rostlina. Shodněme se na tom, že to je rostlina. Jo? A tady právě vidíte, jak se buď může církev rozhádat, anebo jak se sjednotí na podstatných věcech. Víme, že to je rostlina. A dál, jestli si někdo bude myslet, že to je kousek stromu nového, ještě dokonce ještě rostoucího v mraveništi, nebo že to je nějaká bylinka nebo něco, tak jako možný to je. Jo. Tak. A teď ten důvod, proč jsem chtěl, abyste se na to podívali a abyste takhle nám pomohli to trošku si popovídat o tom, co to tam je. To, co jsme tady dělali, bylo pozorování. My jsme se dívali, pozorovali jsme a říkali jsme, co kdo z nás vidí. A nakonec si myslím, že asi tak jako v zásadě jsme určili hodně věcí. Ale třeba jste vůbec neřekli, že tam je 14. dubna v 9.30, že tady je kysel Roman Toušek, že to je biblická neděle. To já ani neumím. Že, to je přesně ono. Páťa se přiznal k tomu, že to ještě neumí. Na druhou stranu, když je sedm let... No ne, dobrý, nebudu to... Je, dobře, to ještě neumíš. Cože? Říkal, že tam je nápis. No nápis, ale neřík si, jaký. Jo? Takže to je super. A Páťo, ty ještě máš co dohánět, aby si příště přečetl, že tam je biblická neděle dvojtečka, jak studovat Bibli s užitkem. Já umím. To skvěle, tak tam prosím přečti ten druhý řádek. Skvěle, takže pořád máme co se učit, že jo? Teď vlastně jako dokonce ani Julka si nebyla úplně jistá, co to je za rostlinku, já si ji nedivím tady z té fotky. Jo? Takže vlastně bylo by ještě co dohánět v našich znalostech, v rozhledu, v diskutování a podobně, abychom zjistili, co tam ještě všechno je. My tady budeme studovat Bibli a děláme úplně to samé. A v životě to budeme dělat celý život. A vždycky bude něco, co ještě nebudeme vědět a co potřebujeme nějak ještě dál domyslet, aby nám to Pán Bůh dál ještě odkryl, aby nám druzí lidé poradili, co zase oni vidí. Že třeba, když jste se podívali, tak já bych nikdy neřekl první, že tam vidím nápis třeba. Jo, a ty jsi to tam viděl. Jo. To, že tam je také cosi rozmazanýho a Páťa říkal, no tak to asi budou stromy. Jo, já jsem si to nevšiml vůbec. Jo. Takže vlastně my dohromady jsme dali naše pozorování toho obrazu a je to jenom obraz a ten skutečný život, který ten obraz zobrazuje, ten my dokonce ani nevidíme. Vidíme jenom fotku. Jo. Takže pořád, i když budete číst Bibli, budete přemýšlet o božích věcech, tak pořád mějte na mysli. Vždycky bude něco, co nebudu vědět a je to super, protože vím, že mám co dohánět. Je to skvělé. Jo. Vždycky mi Pán Bůh může něco odkryt dalšího. Vždycky potřebuji druhé lidi, aby mě i oni řekli něco z toho, co oni pozorují, z Bible, z božího slova, z života s Pánem Bohem. Potřebuju jejich svědectví víry, protože já nevím všechno. A potřebuju taky vědět, že když čtu Bibli, tak čtu vlastně jenom obraz.
ten život samotný, o něm ta Bible hovoří, ale ten život samotný, to je naším cílem. Jo. Tenhle obrázek vám napoví, tak je tady možnost pozorovat nějaké rostlinky. Ale to, že vy vezmete svoji lupu a půjdete a tu rostlinku si prohlídnete, to už je ten život, který musíte udělat to potom. To tady si můžeme povykládat, jak chceme. Jo? Ale život je život. Teď jenom pozorujeme obrázek. Jo? Když studujeme Bibli, jenom pozorujeme obrázek. Ale život, to je to, k čemu nás ta Bible vede. Tak jo, já se pomodlím a pak budete moct jít objevovat Bibli a moc si přeju, abyste objevovali především cestu do života. Hospodine, moc děkuju za to, že jsi nám dal děti, které můžeme vést k otázkám, k pozorování, k tomu, aby mohli rozpoznávat ve svém životě, že jejich život má smysl, že jsou velmi drahocenným pokladem ve tvé ruce. A moc tě prosíme za to, aby i každé setkání jejich v besídce, aby mohlo k tomu přispět. Rozpoznávali, že jim dáváš život a že jim dáváš nástroje, jak ho pojmenovat a jak ho žít. Amen. Tak jo, můžete jít. Je tady vidět ze všech možných stran. Tak, milí přátelé, my se teď budeme zabývat studiem. Já vám za chvilku rozdám pracovní listy, protože teď je vlastně jako biblická hodina, akorát, jak jsem to pojmenoval, jako, když nejde sbor na biblickou, tak musí biblická za sborem. Takže teď budeme studovat spolu Bibli. Nemám pro vás připravené žádné kázání, žádný výklad, to máte každou neděli, celý život. Kolik, spočítejte si, kolik výkladů Božího slova jste za život slyšeli. To je neuvěřitelné číslo, ke kterému dojdete. Byl by lepší, kdybychom mohli říct, že mnohonásobně větší čas jsme strávili nad tím, kdy my sami jsme tu Bibli četli a my sami jsme si kladli otázky, sami jsme pozorovali, diskutovali jsme mezi sebou, pronikali jsme do tajů Božího slova a sem tam nám jakýsi člověk k tomu taky něco pověděl. A to nám pomohlo, anebo někdy ne. Ale zkrátka, tam nějak to k tomu taky patří, ale my sami tu Bibli čteme, čerpáme z ní a studujeme ji. Začali jsme teď takový nový zvyk, že když to jde, tak jednou za měsíc bychom si udělali takovou biblickou neděli. No to začalo tak jako hodně spontánně, já jsem se o co si pokoušel, potom to před měsícem vzal do ruky Tyler a hned bylo vidět, jaký je rozdíl mezi obyčejným pastorem a učitelem pastorem. Takže já doufám, že Tyler až dostaví barák a zkrátka jako ještě víc se usadí mezi námi, takže bude mít větší kapacitu na to taky nás vyučovat. Moc se na to těším. A do té doby si musíte vystačit i se mnou, i s někým dalším, koho tady máme. Těším se na Kubu vyučování. Ještě jsme domluveni, ale neboj, ono tě to nemine. Tě to právě oznamuju. Verčo, připomeň mu to. A podobně. Učitelů tady máme víc. Myslím nejenom schopnostmi, ale především učitelů Božího slova. Jestli si trošku pamatujete, před měsícem, když tady byl Tyler, tak vyprávěl o vyprávění. To bylo to hlavní téma, které tady jsem vnesl. Bible je z větší části, jako z mnohem větší části, vlastně z 2/3, sestavená z příběhů. A naše víra musí tomu odpovídat. Naše víra se nesmí zakládat na výrocích, dogmatice, pravidlech a tak dále. Naše víra je příběh. A ten příběh není možné, tak jako žádný z těch biblických příběhů, ani ten náš, není možné uchopit do nějaké jedné věty, to je o tomhle, nebo to se děje pro tohle. To nemůžete, protože ten příběh se vyvíjí, rozvíjí se.
To, co jsme dneska zažili, to zítra už bude staré a zase rozvine se něco nového. A budete mít jednu věc, která se nějak rozevře, třeba buď nějaký problém nebo nějaká radost, a ono se to vlastně nějakým způsobem uzavře, ale přikryje to zase něco dalšího. Je to příběh, je to velmi dynamické. Stejným způsobem, když čteme Bibli, tak čteme příběh, čteme něco velmi dynamického, živého, je to živé Boží slovo. A tak je potřeba ji číst. A tomu nepotřebujete teologické vzdělání, stačí číst příběh jako příběh. Otevřete si Bibli, čtete Bibli jako příběh, necháte se vcucnout do toho příběhu a najednou zjistíte, že to opravdu není o nějakém jednom výroku, čím pokání srabe a tak dále. Bych to shrnul tu církevní dogmatiku někdy. No a prostě, že to vlastně není o nějakém jednom výroku nebo o nějaké jedné dogmatické poučce Bůh je trojediný, ale že to je opravdu vztah mezi živým Bohem, živým člověkem, mezi živými lidmi, mezi člověkem a stvořením, člověkem, který poznává sám sebe. Je to velmi dramatický příběh, který probíhá a já si ho prohlížím, tvořím ho a přispívá mi k tomu i to, když tu Bibli a jsem vcucnut do těch biblických příběhů. Najednou zjišťuju, že ono se z toho tolik zase nedliší. Kulisy budou nějaké jiné, ale principiálně jsme pořád stejní lidé, kteří se plahočili tehdy. Někdo to zapsal, ten příběh, a ten příběh je nám svědectvím. Jako kdybychom my zapsali nějak jako svůj zkušenost, třeba víry, jak jsme uvěřili, a dali jsme to našim vnoučatům. Až budete vy v nějakém takovém rozumném věku, tak si to přečtěte. My už tam tady možná nebudeme, nebo pravnou čatům, ale chceme, aby to, co jsme zažili s Pánem Bohem, abyste zažili zase svým způsobem, ale zase vy. To je jedna možnost. Potom je druhá možnost, ke které se dostaneme dnes. A to je jenom další možnost. To není jako, že buď si vyberete si jedno nebo druhé. Ono v podstatě se to prolíná. A potom máme tisíce do dalších možností. Máme možnost se podívat na ten biblický text a zjistit, hele, ono to má nějakou strukturu. Ono to je velmi logicky vystavěno. I myšlenkově, i gramaticky, použitím slov, jako, jak se tam pohybují ty postavy, jako nejenom dějově, ale i to, jak to kdo pojmenoval, co tam kdo dělá, jaká slovesa se tam objevují. A když se zase necháte vcucnout tady tím směrem do toho příběhu nebo do nějakého výroku, třeba do jedné větičky, tak nejenom zjistíte, že právě když začnete rozumět té struktuře vnitřní a té stavbě, tak vás to katapultuje v podstatě do myšlení, do přemýšlení spolu s Pánem Bohem, do debaty s ním a odkryje vám to spoustu dalších věcí, které jste předtím vůbec nevnímali. Zvlášť u příběhů a u veršíčků, které známe už od malička, máme notoricky vpálené do mozku, tak tam si vlastně vůbec neklademe otázku, co to znamená, protože přece už to víme. Začnete to studovat a zjistíte, že to bylo jenom něco málo, ne, že by to bylo špatně, ale teď se vám odkrývá přístup do něčeho mnohem pro vás v tuhle chvíli podstatnějšího a aktuálnějšího. Takže buď můžete jít cestou toho děje a v podstatě jenom na sebe nechte působit ten děj. A nebo si vezmete ten text a začnete ho pozorovat, ten text. To, jak je to napsáno, tu stavbu, tu strukturu. A potom je spousta dalších možností, které máme, jako spoustu přístupů a ty si budeme takhle postupně nějak odkrývat. Dneska si vezmeme text, který je dlouhý, ale budeme ho potřebovat celý tento měsíc vlastně až do Letnic. Já už jsem ho začal vykládat minulou neděli podobenství o rozsévači, tak tohle podobenství odstartovalo celou sadu podobenství v Matoušově v 13. kapitole. A protože i ten samotný výklad těch podobenství závisí právě na té struktuře celé té kapitoly, tak jsem usoudil, že by bylo dobré, než se budeme pouštět do těch jednotlivých
nebo ne všech, ale některých těch podobenství, tak bude dobré poznat, do jaké struktury, do jaké logiky, do jakého myšlenkového světa to vlastně zapadá, do čeho my to vlastně vstupujeme. Protože pak nám hrozí něco jiného, že my si vytáhneme jedno z těch podobenství, nebudeme znát celý ten kontext, celou tu strukturu a budeme vykládat to podobenství jenom podle toho, co se nám zdá, že by asi tak mohlo to znamenat. A jako nemyslím si, že by nás to vedlo do nějakého hříšného jednání, ale může se stát, že v podstatě mineme to, proč ten Matouš to napsal právě tak, jak to napsal. Struktura, kterou objevujeme v Biblii, je záměrná. Struktura je záměrná. A my potřebujeme objevit ten záměr. A možná, než se do toho úplně pustíme, tak jenom jako doufám, že to tak vnímáme, ale tak spíš jenom, ať to zazní velmi jasně, explicitně, tedy výslovně. Ten důvod, jako jediný důvod, proč se vůbec s tou Biblí takhle zabýváme, takhle dopodrobná a různými způsoby, není nic jiného, než to, že vnímáme, že skrze Bibli k nám hovoří živý Bůh. Hovoří. A my chceme porozumět jeho slovům, jeho řeči, jeho záměrům s námi. Pro náš aktuální život, kterým teď procházíme. Takže vlastně nejde o to, jaká tam je struktura, nejde o to, co je to za příklad nebo za příběh, jde o to, Hospodine, co mi vlastně říkáš. Mluv, Hospodine, tvůj služebník naslouchá. A tohle je jeden ze způsobů, který nám pomáhá s nás zachytit Boží hlas. Tak já se jenom pomodlím, protože když budeme studovat tu kapitolu, tak nepitváme, ale pozorujeme, nasloucháme a chceme vyrozumět nakonec, co nám Pán Bůh chce říct. Hospodine, ty sám si slovem, ty sám promlouváš, jsi mluvící Bůh, nejsi němý, jsi živý a jsi mezi náma jako Bůh sestupující, Bůh, který skrze své slovo stvořil všechno, co jest. A všechno držíš svým mocným slovem. A právě tebe samotného, který jsi tím slovem, chceme poznávat, chceme se tebou nechat prostupovat, proměňovat a oživovat. Chceme náš život formovat podle tebe, tedy podle tvého slova. A moc ti děkujeme za to, že jsi ponoukl tolik lidí v dějinách, kteří nakonec sepsali tu Bibli, kterou my teď můžeme používat. Prosím, veď nás svým duchem, ať je naše pozorování tvého slova, ať vyústí v požehnání a v to, že ten rozhovor mezi tebou a námi se bude rozvíjet, bude pokračovat dál a bude zústit i do našeho života. Amen. Tak můžu vás poprosit, jestli byste si rozdali tady toto. A jako není to úplně povinnost, ale je klidně možné, že si budete chtít kreslit, tedy, jak se říká, čmariky dělat. Já to možná takhle, chtěli byste nějakou tušku, až tak to potom takhle jako pošlete dál. Máte zhruba tak nějak? Pojďme si tedy nejdřív přečíst celý ten text. A já jsem ho
rovnou rozdělil do určitých úseků. Postupně se k tomu budeme dostávat, co to znamená, jakou to má právě tu strukturu. A jenom chci říct, všechno, co máte v Biblii napsáno, má nějakou strukturu. Buď myšlenkovou, nebo gramatickou, nebo jazykovou, nebo nějakou jinou, ale vždycky tam nějaká struktura je. Můžete zjistit, že celá Bible je vlastně vystavěna úžasným způsobem, akorát rabíni vystavili to, čemu my říkáme starý zákon, s jiným záměrem, takže židovský starý zákon má jinou strukturu, než má to, čemu my říkáme starý zákon. Celá Bible tedy nakonec, ale má vždycky nějakou záměrnou strukturu. Vždycky to nějakým způsobem na sebe navazuje, nebo to má prostě nějakou hlava patu. Můžete se podívat na celou knihu biblickou, na Matoušovo evangelium, na skutky, na proroctví Joela a podobně. A to samotné, ten samotný úsek má vždycky nějakou stavbu. Můžete se podívat na nějakou tu perikopu, tedy takový ten úsek, který je nějak ohraničený. A zase zjistíte, že když si to nakreslíte, když si začnete dávat dohromady ty jednotlivé souvislosti, takže to opravdu je krásná stavba. Úplně stejně zjistíte, jako kdybyste se podívali lupou na nějaký list, nebo potom dokonce si to dáte pod mikroskop, že opravdu to, co se zdá jako strom, tak nakonec pod mikroskopem to je vesmír v podstatě, který tam objevíte. A nakonec můžete i zjistit, že jeden výrok třeba, jeden verš, má nějakou stavbu, že to je pár slov, které ale na sebe tak geniálním způsobem navazují, že jenom to vám bere dech, natož pak jako poznání, že ono vám to vlastně pomáhá k porozumění, proč to ten člověk napsal, proč to Pán Bůh nechal napsat. Takže s tímhle vědomím si to teď pojďme přečíst, skoro celou 13. kapitolu. Je to množství podobenství a potom si v tom uděláme trošku pořádek. Toho dne vyšel Ježíš z domu a posadil se u moře. Už máte ty papíry, máte i tušky, takže tak, jak čtete, tak si do toho textu můžete jenom čmárat, podtrhávat prostě věci, které vás tam zaujaly, nějaké signály, prostě jako, že tohle je slovo, které jsem si nevšimnul, nebo prostě to něco by mohlo znamenat, nevím ještě co. Jo, prostě čmárejte si do toho, označujte si to, prostě studujeme text. Shromáždil se k němu tak veliký zástup, že musel vstoupit na loď. Posadil se v ní a celý zástup stál na břehu. I mluvil k ním mnoho v podobenstvích. Vyšel rozsévač rozsívat. Když rozsíval, padla některá zrna podél cesty a přilétli ptáci a sezobali je. Jiná padla na skalnatou půdu, kde neměla dost země a hned vzešla, protože nebyla hluboko v zemi. Ale když vyšlo slunce, spálilo je, protože neměla kořen. Uschla. Jiná zas padla mezi trní, trní vzrostlo a udusilo je. A jiná zrna padla do dobré země a dala užitek. Některé 100 zrn, jiné 60 a jiné 30. Kdo má uši, slyš. Učedníci k němu přistoupili a řekli, proč k ním mluvíš v podobenstvích? On jim odpověděl, protože vám je dáno znáti tajemství království nebeského, jim však není dáno. Kdo má, tomu bude dáno a bude mít ještě víc, ale kdo nemá, tomu bude odňato i to, co má. Proto k ním mluvím v podobenstvích, že hledíce nevidí a slyšíce neslyší a nechápou. A plní se na nich proroctví Izajášovo. Budete stále poslouchat a nepochopíte. Ustavičně budete hledět a neuvidíte. Neboť obrostlo tukem srdce tohoto lidu. Ušima nedoslýchají a oči zavřeli, takže nevidí očima a ušima neslyší. Srdcem nepochopí a neobrátí se a já je neuzdravím. Blažené vaše oči, že vidí, i vaše uši, že slyší. Amen, pravím vám, že mnozí proroci a spravedliví toužili vidět, na co vy hledíte, ale neviděli. A slyšet, co vy slyšíte, ale neslyšeli. Vy tedy slyšte výklad podobenství o rozsévači. Pokaždé, když někdo slyší slovo o království a nechápe, přichází ten zlý a vyrve, co bylo zaseto do jeho srdce. To je ten, u koho se zaselo podél cesty.
U koho bylo zase to na skalnatou půdu, to je ten, kdo slyší slovo a hned je s radostí přijímá, ale nezakořenilo v něm a je nestálý. Když přijde tíseň nebo pronásledování pro to slovo, hned odpadá. U koho bylo zase to do trní, to je ten, kdo slyší slovo, ale časné starosti a vábivost majetků slovo udusí a zůstane bez úrody. U koho bylo zase to do dobré země, to je ten, kdo slovo slyší i chápe a přináší úrodu, jeden stonásobnou, druhý šedesátinásobnou, třetí třicetinásobnou. Předložil jim jiné podobenství. S královstvím nebeským je to tak, jako když jeden člověk zasel dobré semeno na svém poli. Když však lidé spali, přišel nepřítel, zasel plevel do pšenice a odešel. Když vyrostlo stéblo a nasadilo klas, tu se ukázal i plevel. Přišli sluhové toho hospodáře a řekli mu, pane, což pak si nezasel na svém poli dobré semeno? Kde se vzal ten plevel? On jim odpověděl, to udělal nepřítel. Sluhové mu řeknou, máme jít a plevel vytrhat? On však odpoví, ne, protože při trhání plevele byste vyrvali z kořenu i pšenici. Nechte, ať spolu roste obojí až do žně. A včas žně řeknu žencům, seberte nejprve plevel a svažte jej do otýpek k spálení, ale pšenici schromážděte do mé stodoly. Ještě jiné podobenství jim předložil. Království nebeské je jako hořčičné zrno, které člověk zaseje na svém poli. Je sice menší než všecka semena, ale když vyroste, je větší než ostatní byliny a je z něho strom, takže přilétají ptáci a hnízdí v jeho větvích. Pověděl jim i toto podobenství. Království nebeské je jako kvas, který žena vmísí do 3 měřic mouky, až se všecko prokvasí. Toto vše mluvil Ježíš k zástupům v podobenstvích. Bez podobenství k ním vůbec nemluvil, aby se splnilo, co bylo řečeno ústy proroka. Otevřu v podobenstvích ústa svá, vyslovím, co je skryto od založení světa. Potom opustil zástupy a vešel do domu. Učedníci za ním přišli a řekli mu, vylož nám to podobenství o plevelu na poli. On jim odpověděl, rozsévač, který rozsívá dobré semeno, je syn člověka. A pole je tento svět. Dobré semeno to jsou synové království, plevel to jsou synové toho zlého. Nepřítel, který jej nasel, je ďábel. Žeň je skonání věku a ženci jsou andělé. Tak jako se tedy sbírá plevel a pálí ohněm, tak bude i při skonání věku. Syn člověka pošle své anděly, ti vyberou z jeho království každé pohoršení a každého, kdo se dopouští nepravosti a hodí je do ohnivé pece. Tam bude pláč a skřípění zubů. Tehdy spravedlivý zazáří jako slunce v království svého otce. Kdo má uši, slyš. Království nebeské je jako poklad ukrytý v poli, který někdo najde a skryje. Z radosti nad tím jde, prodá všecko, co má a koupí to pole. A nebo je království nebeské jako když obchodník, který kupuje krásné perly, objeví jednu drahocenou perlu, jde, prodá všecko, co má a koupí ji. A nebo je království nebeské jako síť, která se spustí do moře a zahrne všecko možné. Když je plná, vytáhnou ji na břeh, sednou a co je dobré, vybírají do nádob, co je špatné, vyhazují ven. Tak bude i při skonání věku. Vyjdou andělé, oddělí zlé od spravedlivých a hodí je do ohnivé pece. Tam bude pláč a skřípění zubů. Pochopili jste to všecko? Odpověděli, ano. A on jim řekl, proto každý zákonník, který se stal učedníkem království nebeského, je jako hospodář, který vynáší ze svého pokladu nové i staré. Když Ježíš dokončil tato podobenství, odebral se odtud. No, je tady množství různých výroků, podobenství, debat. A pokud to nechceme vzít jenom, jako, že to je snůška všeho možného, tak jakože my teď hážeme tu síť pomyslně do toho božího slova, takhle si jako vybereme z toho prostě něco a teď jako vybereme z toho, co se nám hodí, co ne, tomuhle rozumíme, tomuhle nerozumíme. Ale chceme opravdu to vzít, že teď k nám hovoří Hospodin skrze Bibli, skrze ta podobenství. Tak si musíme položit otázku, co to vlastně znamená. A ten postoj těch učeníků je v podstatě příkladný. Vůbec nechápeme, co to tady jakože je.
vůbec, proč je to tak strašně komplikované, tak nesrozumitelné, proč to je v hádance, proč to neřekneš rovnou. Cyrile, co chceš říct? Jo. A, ne, to je záměr. Říkám to proto, aby tomu prostě nerozuměli. Ale jsou ti, kteří tomu porozumí, těm je to dáno. A jestli vy jste mezi těmi, kterým je to dáno, tak si toho važte. Není to samozřejmost. Ale můžete být i těmi, kteří si myslí, že tomu rozumí, ale úplně to mine. Takže si buďte vědomi toho, že opravdu záleží na vašem přístupu k tomu slovu, k Pánu Bohu samotnému a k sobě samému. Říct, já tomu rozumím, já už vím, v podstatě znamená být mimo. Jo, minout to, tak jako to minul ten zástup. Tak. Máme tady několik možností, jak se do toho pustit. To, co nám pomáhá, zvlášť v takhle rozsáhlém textu, tak je všimnout si určitých signálů, že se ten děj někam láme. Nebo nějaký výrok, nebo druhově, že to zkrátka jde trošku odlišně, než že by to bylo prostě jenom obyčejné vyprávění. Prostě ono to má nějakou strukturu. Signály k tomu jsou strašně podstatné. Potřebujete si všímat určitých třeba opakujících se vyjádření. Z tohohle pohledu všimli jste si tam něčeho? Něčeho, co se tam víckrát opakuje? Nebojte se, klidně. Koukněte se do toho textu a teď někteří jste si to určitě už podtrhli, a když ne, tak při letmém pohledu třeba zjistíte, že tam něco je. Kdo má uši, slyš. Kde to tam je? Jako na konci nebo na začátku čeho? Nebo to je prostě jenom tak, jako prostě výstřelek? No, tak jakože, jo, jako máte tam nějaký úsek, který je zakončen vyjádřením, kdo má uši, slyš. Tak jaký výsek nebo jaký úsek to zakončuje? No, to je všude jsou podobenství, takže která? To první hned, ano, vyšel rozsévač rozsívat, kdo má uši, slyš. A na konci, tam to máme kde? Výklad čeho? Podobenství o rozsévači, zase, jako výklad toho, zase to je, kdo má uši, slyš. Ještě tam je něco? No, ono to není, bacha, to není výklad podobenství o rozsévači. Ano. To je o tom, jak vyšel rozsévač, jenomže když lidé spali, tak přišel nepřítel a zasel plevel. Jo, takže vlastně jako pokračuje to podobenství, jako kdyby tam byly tři neúspěšná stádia, jako cesta, kamení, trní, a potom kromě toho ještě do samotné té sedby, té dobré sedby, jako do úrodné půdy, tam ještě kdosi nasel plevel. Jo, takže další torpédo. Jo. Tak, ještě něco dalšího se tam opakuje. Já si myslím, že tam to je asi, to jsou tady ty dva signály, které nám nějakým způsobem propojují tady ta dvě podobenství. Odkazuje se tam opakovaně na proroctví. Ano. Ano, ano. Odkazuje se na proroka jakéhosi. Nejdřív Izajáš, tam je to přímo jako výňatek z proroka. A potom zase znova. V jaké části typologické, to, nebo v jakém výseku zase se to tam objevuje? Jak byste to pojmenovali? Kdybyste to měli jako ten... Jo, jakože je to jako vyprávění toho podobenství, nebo je to
v tom, myslím, že v ekumence tam je to nadepsáno důvod řeči v podobenství, jo, nebo výklad. Jo, to jsou takové tři základní druhy toho textu. Jo, buď tam máte samotné podobenství, důvod řečí v podobenství, jako proč to vlastně děláš, proč to říkáš, a potom je výklad. Jo, tak v které té části se tady to objevuje? Poprvé to přímo Ježíš odpovídá učeníku na otázku, a podle už to je závěr samotného evangelisty. Jo, ale jako kdybyste si řekli, jako, že podobenství, důvod řečí a výklad, tak z těch tří druhů to je v které té části? Ano. Jo, tím vlastně on dokládá to, proč to říká. A odkazuje se na proroka. Že on v podstatě naplňuje tím, že říká to podobenství jako v hádance, tak tím on vlastně naplňuje to proroctví. Jo. Že on se odkazuje na to, co už bylo řečeno. Jo. On to neříká, jako, mně se dneska chtělo. Jo. Je to zase jenom signál, který nás někam směřuje. Je tam ještě nějaký opakující se signál? Království nebeské je jako. Ano, ano. Prosím? Zrno tam je. Ano, mnohokrát. A je, ještě tam je jeden výrok, který je, kdyby nebyl v Biblii, tak bychom byli možná radši někteří, a někteří naopak, kež by to bylo napsáno na modlitevně. Ano, ano, budou vyvrženi ven a tam bude pláč a skřípění zubů. Jo, a zase, když vezmeme tady ten signál, kde se objevuje? Jo, a v které, jo, jenom si to zkusme zasadit druhově, je to v tom výkladu, a teď u čeho? U kterých těch výkladů, jako spojíme si to i tady ten výrok s tím konkrétním podobenstvím, které tam Ježíš vykládá. Vždycky s tím, co roste, tak to je potom zvlášť. Opravdu, mě to dobře naštěvat. Tím samotném tom podobenství i potom i v tom výkladu. Jo. Jo, takže když tam je ten plevel mezi pšenicí, tak tam zaznívá, ten plevel skončí v propadlešti dějin. A potom ještě další podobenství. Ano, síť. Jo, jo, dobré a zlé. A to, co se nehodí, tak to prostě bude ven. Jo, to je neužitečné. Vlastně to není zlé, přímo to je neužitečné. Jo. Dobře, zas v podstatě určitý signál, který nám propojuje dvě podobenství. Jo, o plevelu mezi pšenicí, tam se bude na konci cosi rozdělovat, a síť, zase se bude cosi rozdělovat. A je tam definitivně řečeno, co kam vstoupí, nebo jak to dopadne s jedním nebo s druhým. Zase je to určitý signál, který nám pomáhá v porozumění a zároveň vlastně nám zase přispívá k porozumění určité struktuře. Mm-hmm. Ano. Je tam jakási nepřátelská protiváha, nějaká mocnost, nebo prostě jako někdo, kdo škodí, záměrně škodí. Že? Jo. Dobrá, tak. Takovýhle způsobem v podstatě, když byste šli dál a dál a to tak najednou zjistíte, že to tam je hromada, že to v podstatě teď jsme se dotkli jenom některých částí, teď kdybyste si vzali jenom ty jednotlivé části, tak najednou zjistíte, že tam najednou toho je strašně moc. Teď jsme vzali jenom vlastně takové ty signály a už tam zaznělo třeba, když Lucka říkala, jako je tam pšenice, je tam nějaké zlo, jo? Prostě jako, že nějaká slova nebo nějaké obraty se tam objevují, nějaké obrazy. A ty nám tam dávají vlastně jako nějakou zase strukturu nebo nějaké signály, ale ještě víc byste zjistili, že to je zajímavé, kdybyste si vzali po gramatické stránce, co se tam opakuje a co je co.
kdybyste si vzali jenom čistě slovesa třeba. Jo, a teď sledujete jenom ten děj podle sloves. A jenom zjistíte, že opravdu se i tam najednou je jako určitý děj, který se kumuluje někde a zase nějaký jiný někde jinde. A nějak se to vyvíjí. Tak, to je jenom taková ochutnávka toho, co se s takovým textem dá dělat. A teď se podíváme na samotnou strukturu, protože zase mým záměrem je, abyste dneska vůbec šli domů. Leni, prosím, teď já jsem se s tebou zapomněl domluvit, já jsem posílal v e-mailu ten. Tak, skvěle, moc děkuji. Tady máme strukturu těch jednotlivých částí. Vidíte všichni na to? I vy tady, nevadí vám tady to? Nevadí? Dobře, super. Tady je struktura jednotlivých těch částí. A tady vidíte, jak je to průzračná struktura. Máme tam podobenství o rozsévači. A je tam důvod řeči v podobenství, proč k ním mluvíš v podobenstvích, jako v hádance. A je tam výklad. Jo. To znamená to a to. Tím to začíná. Jo. Rozsévač, důvod v podobenství, výklad. A pak najednou zjistíme, že jsou tam dvě trojice podobenství, plevel, hořčice a kvas, který je zakončen důvodem řeči v podobenství a výkladem v podobenství. A potom je druhá trojice, poklad, perla a síť. A zase to je doprovozeno výkladem a tam najednou to je obráceně. Nejdřív je výklad toho podobenství a potom je ten důvod, proč to vlastně říká. Jo, tam už ne na popud učedníků, tam to říká sám Ježíš. Najednou zjišťujete, že to má vlastně jako velmi průzračnou strukturu, která nám může v zápětí pomoct si to trošku vlastně jako rozčlenit, sáhnout si na to, co to vlastně ten Ježíš říká, jaký je záměr toho, že to vůbec říká. Jak pochopit nakonec i toho rozsévače, jako to pilotní podobenství. Jak pochopit jednotlivá ta podobenství o tom plevelu, o hořčici, o kvasu, o pokladu, perle, sítě. Já jsem slyšel mnoho kázání o jednotlivých těch podobenstvích, jako poklad a teď prostě jako gigantické kázání na poklad. A když to vezmu v téhle struktuře, tak se na to dívám trošičku jinak. Ne, že by to bylo špatně, to, co jsem slýchal, nebo co já třeba jsem kdysi na to třeba někdy kázal, ale už jsem si vědom toho, že je to jako kdybych se díval na krásný dům a já bych vlastně nějakou návštěvu přivedl pouze do koupelny. A teď bych říkal, jak je to prostě úžasné, tady jako vymyšlené, podívejte, ten kohoutek úžasný, skvělý, jo. Ale ten dům má ještě jako spoustu dalších místností a tou hlavní místností možná není ta koupelna, i když někdy, jo. Nejdůležitější je totiž záchod. Jo. To je nejdůležitější místnost v celém baráku, když tam není, to se špatně žije v takovém domě, jo. A pak tam je kromě toho taky třeba nějaká místnost televizí a podobně, no tak taky to tam je, jo. No a takže v podstatě jenom tím chci říct, nejenom vidíte, že máte možnost se na jednotlivé ty výroky anebo ta podobenství podívat očima celé stavby. No, takže já vám to trošku zkomentuju. Máme podobenství o rozsévači a jenom připomenu. Vyšel rozsévač, aby rozsíval a teď tam jsou vlastně jako tři neúspěšné pokusy. Jo, to je ta cesta, ta kamenitá půda a trní. A potom jeden pokus, který ale předčí svým výsledkem všechno ostatní. A to je dobrá půda. Jo, 3:1. Zase ta trojice tam v podstatě hraje vždycky roli v Bibli. 3, 7, 12, 40. Jo, tak to v podstatě to jsou nějaké signály, které nám říkají, hele, fakt to má ještě nějaký význam jiný. Ještě nejenom to, že prostě to trvalo 3 dny třeba, nebo že tady jsou 3 možnosti prostě, to je číslo plnosti, jo, nějakým způsobem. Něco nás tím Pán Bůh říká. No a teď tady jsou najednou dvě trojice, které patří k sobě. Protože to jsou 3 podobenství, důvod řeči v podobenství a výklad. A potom zase 3 podobenství a jenom v obráceně. Výklad a důvod řeči v podobenstvích. Už jenom tady ten signál nám musí něco napovědět. Ha,
tady ten Matouš, kdyby chtěl udělat jasnou strukturu, prostě jako tohle, potom je razítko, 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 prostě je to kopie, nic by zatím nebylo. Jo, to též, co se říká v Plevely, Hořčici, Kvasu, je to též, co se mluví v Pokladu, v Perle, v síti, tak by pokračoval dál. Nebyl by vůbec důvod tam co si přehazovat. Ale on to přehodil. Tak, teď prosím o další obrázek. Tady je ta struktura, či já se podívám, takhle, ať to vidíte. Tady je ta struktura daná do větší plastičnosti. Máme tady zase pořád toho rozsévače s tím důvodem, proč to říkám, a s výkladem. A pak najednou zjišťujeme, že ono se to vlastně opravdu rozděluje na dvě skupiny podobenství. Plevel, hořčiče a kvas. A proti tomu je poklad, perla a síť. A teď zjišťujeme. Plevel je vyložen a síť je vyložena. Plevel tady je na začátku, tady je na konci. Takže vlastně tahle struktura se překlápí tady sem. Tomu se říká mimochodem, to vám nebudu říkat, vy byste mě pomluvali, že moc machruju. Jo. Prostě má to nějaký název, myslím si, že ne, to nám teď k ničemu nepomůže, takže pokračujeme dál. Další pozorování, najednou zjišťujete, že nějakým způsobem vlastně podobně byste mohli říct, tady někdo něco někam dal a tady taky někdo někam něco dal. Jo, tady to byla žena, která dala do tříměřic mouky kvas. Tady kdosi ukryl poklad do pole a pak ho někdo našel. Akorát ten rozdíl, tady to všechno prokvasilo, tady díky tomu pokladu získala hodnotu celá ta nemovitost, nebo teda celá ta plocha, celé to pole. A pak tady máme hořčici a máme tady perlu. Hořčice, která nemá vůbec žádný význam. Když je malinkatá, pak to vyroste. To je jeden druh, který je v podstatě jako nejplevelovatější, jako který vůbec existuje. Nemá to vůbec žádnou hodnotu, jo, ale prosadí se. A tady máme perlu, která je drahocená, nejdrahocenější. Jo. Naprosto protiklad. Další jenom pozorování. Tady Ježíš říká o výkladu a říkám to proto, aby oni to nechápali. Ale vám je to dáno, abyste pochopili. Tady vlastně říká, když tady říká důvod podobenství, jak bylo řečeno, v hádankách vyslovím to, co bylo skryto. A tady říká, chápete to? Super. Protože když to pochopíte, tak vy se stanete těmi, kteří to budou vynášet ven. Jo. Takže vlastně nakonec, kdybyste si vzali jenom ty důvody podobenství, tak nejenom zjistíte, že tam to má nějakou návaznost a nějak to probíhá. Tak, stíháte? Tak, nechám trošku vydechnout. K čemu nám je to dobré? Jeden ten důvod jsem vám říkal teď, prostě zkrátka máte tam jako nějaké tři části, které na sebe navazují, super, mám nějaký myšlenkový materiál, ale pokud to chci opravdu pochopit, pokud nechci být tím, kdo hledí a nevidí, poslouchá a nechápe, a podobně, ale chce to opravdu pochopit, chci to potom vynášet ven, tak se na to najednou musím podívat a rozpoznat tam
to má opravdu nějaký záměr, nějaký důvod, proč ten Matouš to takhle sepsal a ne jinak. Začínám o rozsévače a je to podobenství o tom, jak Bůh mluví k tomuhle světu. Protože jde vlastně o porozumění Božímu hlasu a Božímu promlouvání k nám. A už v tom podobenství je rozehrána hra, co všechno se odehraje špatného, nebo jako ne špatného ještě, neúspěšného. Zkrátka, ne všechno to, co Bůh řekne, tak to vydá užitek. Něco z toho i pochcípá, něco je sezobáno ptáky, něco vzejde, ale jako uschne to. Prostě ne všechno, co Bůh dělá na tomhle světě, přinese ovoce. Jo. A přesně tak. A teď najednou vlastně jako si řeknete, dobře, a jak to pokračuje dál? Tohle je proces, to je Boží promlouvání ke mně a vnímám, jak je to opravdu jako různé, jak občas se to povede, občas ne. A pozbuzuje mě Ježíš, ale když to stačí jenom trošku, když to zapadne do úrodné půdy, tak to vynahradí ty ztráty. Takže jako vyplatí se vlastně investovat do zdravých růstových podmínek. A přesto v celém našem životě vždycky bude něco, co se nepovede. Prostě patří to k nám. A teď najednou se vlastně jako tady rozevírá dvojí pohled na tu myšlenku, jak to udělat, abych já, když naslouchám Pánu Bohu, abych opravdu porozuměl a aby to, co Pán Bůh do mého života vnáší, aby to přinášelo užitek. Alespoň 30-násobný, ale kéž by 100-násobný, kéž by víc. Jak to udělat? Tedy, to, jak si klademe otázku, jak nastavit zdravé růstové podmínky, protože co je zdravé, to roste. Takže jak to udělat tak, aby co nejvíc těch zrníček padlo do úrodné půdy. No a najednou vlastně jdu jedním směrem a tady nemám najednou jako tři nějaké bodíky, ale najednou, jestli tohle patří k sobě, tak tohle patří k sobě a k tohle patří k sobě. Mám tady tři části. Mám tady pilotní projekt, který je rozvinut tímhle směrem a tímhle směrem. A jestliže tímhle směrem jdu, je tam nepřítel, je tam jakási hořčice bezvýznamná, je tam jakýsi kvas a tady je tam poklad, je tam perla a je tam síť, kdy se vytahuje to dobré a to zlé v tom nebude. Tohle tam jak jako ten plevel sítě nám tam dává, vždycky to bude nakonec buď anebo, ale svou povahou plevel, hořčice a kvas vlastně je negativní postoj. Tady se rozebírá to nebezpečí. Tady je rozehráno zlo. Tady ďábel se snaží, aby se co nejvíc zrníček neuchytilo. A tady na to Pán Bůh, k tomu Pán Bůh kontruje: hele, to má mnohem větší hodnotu, než si myslíš. Ty nemáš šanci. Je tam poklad, kvůli kterému já kupuju celý svět. Je tam perla, která je drahocená a proto já se vzdám všeho. A je tam síť, která zahrne všechno možné. A nic dobrého se nestratí. A nejenom vlastně jako, jenom takhle, když se na to podíváte, tak vám to pomůže. Já ještě nevím, co to všechno znamená tady, co ten plevel, hořčice, kvas, co znamená, ani poklad, perla, síť, ale vím, že tohle mi asi nějakým způsobem pomůže v tom, co nedělat, nebo co dělat, aby se to povedlo. To bude tímhle směrem. A tohle je, v co můžu věřit. Jaký je Bůh veliký? Na co můžu spolehnout? Co tedy opravdu dělat, čemu se opravdu odevzdat, kam směřovat svůj život tak, aby se to opravdu povedlo.
v tu chvíli najednou musíte připustit, ono to možná, to, co my slýcháme v těch výkladech o té hořčici, co kdybychom se na to podívali, že to je výstraha? Že to není jako, to je super, malinkaté boží slovo, které zapadne, vůbec není vidět, nebo jako ten malý, nejmenší křesťan, který někde bude najednou vlastně jako teď jako ovládne všechno. Jeho ta malá myšlenka teď vlastně jako zachrání svět. Co kdyby to bylo obráceně? Co kdyby to bylo úplně stejně jako v tom plevelu? Pšenice je takhle velká, tu vidíte, ale plevel, ten tam nevidíte. Co když je to tak, že vlastně podobenství o hořčici vlastně jenom rozvíjí to podobenství o tom nepříteli, který pokoutně cosi kam si zasel. A pak z toho vzroste cosi, co to přebije. Nejde tam sluníčko pod košatý strom. A jsou tam ptáci, které jsme viděli tady. Co když to je výstraha? Že i ta malá lež, že ten malý nepřítel najednou může vlastně být viditelný. A se řekl, o, ten strom. A co když je ten kvas? Co kdyby to bylo, že to je výstraha, že to není takový, to je super, jak to jako prokvasí všechno, to boží království, tady všechno. Co když to je negativní? A pak když si začnete listovat v Biblii, kde se v Biblii objevuje kvas. A nenajdete tam jedno jediné místo, kde by kvas byl v pozitivním slova smyslu. Nikde to nenajdete. Jo. Proto mě vlastně zaujalo, že většinové výklady podobenstvího kvasu jsou pozitivní. Jo, celá Bible mluví negativně až na tohle z toho podobenství. To sice nemá výklad, ale my víme, že to je pozitivní. Jo. Nedáváme to logiku. Jo. Ten kvas, to je nebezpečí. To všechno prokvasí. Musí se to vyhodit. Je to starý člověk, který dokáže vlastně zničit celou církev. Jeden člověk dokáže zničit celou církev. Jeden hřích dokáže zničit celý člověka, celý život. Všechno to prokvasí. Jo? Takže vlastně, jakmile se na to takhle podíváte, tak jinak vykládáte jednotlivá podobenství. A najednou se podíváte proti tomu. Proti tomu je poklad. Poklad, který znamená, že celé to pole, a Ježíš říká, pole je tento svět, celé to pole je vykoupeno jenom díky tomu jednomu malému skrytému pokladu. Ten poklad změnil, jako nepropokladoval to pole, ale on tomu pokladu dal hodnotu. Je tam perla, je to něco čistého, co přichází skrze utrpení. A je to tak drahocené, že tomu ten kupec, a ještě nevím, kdo to je, dal všechno. No ale v obou případech, tam mám podobenství o síti i o plevelu. O plevelu je, aktivně vstupuje nepřítel. A nakonec ty anděle si s tím poradí. Jo. Ne, ty služebníci, ty nemají právo tady co si vytrhávat. Anděle si s tím poradí, jo, na skonání věku, při skonání věku. Ale když je síť, tam není zlo, které působí, ale naopak, rybář zachytí všechno možné. Jo, síť víry, se tomu chelčícky říká, to je síť víry. Prostě najednou vlastně jako zahrneme úplně všechno z našeho života a z tohle světa. A vlastně to dobré, co v tom moři je, tak to se nestratí. No a to, co je k ničemu, tak to se samozřejmě vyhodí, to tam to nebudeme potřebovat. Ale to není primárně zlo, které my lovíme. Ne, my v podstatě chceme z toho moře vytáhnout to, co tam je dobrého. A to zlé se prostě vyhodí, nebo zlé, to nepoužitelné se vyhodí, pryč to nepotřebujeme. Ale to dobré, to jsme zachytili. A atmosféra tady těch podobenství je vlastně nebezpečná, je stísňující. Atmosféra tady těch podobenství je slavná, je plná radosti, naděje. Tak, já už to nebudu dál dovykládávat, jednak už je hodně času a navíc to nás čeká právě v dalších nedělích.
v podstatě my už nebudeme mít do letnic čas, jako my dva, jako probrat všechno, takže já jsem z toho vybral, poklad s kvasem jako protiváhu a hořčici s perlou jako protiváhu. A to bude předmětem těch dvou nedělí do letnic, tedy včetně letnic. Tak. Pokud byste měli nějaké dotazy, teď už asi čas není. Si myslím, že já mám asi třeští hlava z toho všeho. Jsi říkají. Jo, oni si říkají, aha, dobrý. Někteří si říkají něco úplně jiného, někteří jste se právě probudili. Takže, tak vítejte. Takže, můžete o tom přemýšlet a berte to. To je můj způsob, jak já tu 13. kapitolu čtu. Jo, já vám teď neříkám, Bůh mi zjevil něco. Já to takhle čtu, tak jsem vám to předal. Vy to můžete posuzovat, čtěte to dál, diskutujte, studujte a třeba vám to taky dá smysl. Tak jo. Zaspíváme teď písničku, ať se studijní